Vítáme. Ahoj. Ahoj u dalšího videa. Dneska si namalujeme Vistárie. Ještě je trošku asi vylepšíme, jsou takhle někde jako přes nějakou zeď převislí, takže uvidíme. No a jaké barvy na to budeme potřebovat? Tak. Nová. To je nová barva úplně, já to takhle zvednu, snad mi nesteče ta bílá. Bílá, takže. Bílá. Tekutá bílá, to máme, to je vlastně olivová barva Bobros, jo? Případně teda olejček a titanová bílá, ale olejček pak se jako zloutne, když je tam toho hodně. Co tohle? Tohleto, to je vlastně, já když to tak zjednoduším, tak je to taková světlejší žlutá. Ona se správně jmenuje neapolská žlutá. Já ji tady mám z řady Lucas Studio Oil, takže vlastně tady je vidět, že je pysílou, jo, takže jako neapolská žlutá. Takový zvláštní, krásný odstín. My potřebujeme vytvořit nějaký nažloutlý odstín omítky. Takže tímhle tím by se nám to mohlo povést. Tady máme fialovou. Hezkou fialovou. Taková permanentní fialová, krásná. Tuhle poznáš, viď? Světlá zelená. Světlá zelená. Mandajk hnědá, to znamená tmavá hnědá. Pejnová šeť, nebo může být černá, nebo může být i horská směs. Ta je tam jenom jako doplňující barva, když bude potřeba přitmavit ještě třeba některý z rohů a tak, jo. Takže to tam není úplně akutní, ale můžete ji mít. Tak, štětečky. Plochý štětec, jo, na vytvoření podkladu, ten je takhle. Vějířek, tím budeme tvořit zeleň asi. Plochý štětec. Tak, máme tady takový novej, to je vlastně syntetický štětec. Ale plochý a zvětšenej. Je to větší než tenhle, ten, co používáme běžně, viď? Takže ten se bude hodit. A velmi hebkej. Velmi hebkej, no. A máme tady linkovací štětec. Nelinkovaný. Nelinkovaný, ale linkovací. Takže my se budeme těšit zase ve skupině Malování nás baví. Na vás u malování Vistárií. Takže zatím se mějte krásně. Ciao. Ciao.